Říčany připravují na září v rámci tradičních městských slavností velkolepé oslavy založení republiky. Slavíme velký svátek, 100 let nezávislosti Československa a svobodné Československé republiky. To se musí oslavit hodně, takže i tady v Říčanech budeme mít velkolepé městské slavnosti. Slavnosti jsou v Říčanech každý rok na jiné téma a tak Karla IV. A pohled do pravěku letos vystřídá sám první prezident Československa. Bude to s příjezdem prezidenta Tomáše Garrigua Masaryka s historickým vlakem. Na náměstí vystoupí Aneta Langerová. Věřím, že to zaujme spoustu lidí a že tady na náměstí budou tisíce oslavovat 100 let našeho nezávislého státu. Tomáše Garrigua Masaryka do Říčan přiveze 100letá parní lokomotiva. Tou můžete na místní slavnosti vyrazit z naší metropole i vy a užít si tak prvorepublikovou atmosféru. Čekají vás například dobové kostýmy, hudba a dojde i na slavnostní chvilky. Bude průvod městem a v rámci toho průvodu bude několik zastavení u stromů svobody. Říčanští obyvatelé v těch těžších obdobích tyhle stromy vysazovali. Městské slavnosti se konají v Říčanech v neděli 9. září.